OK, čus lidi, jelikož se mi na video líbilo s Ondrou, jak mi rozkazoval, co mám dělat, tak dneska jsem si to vybral trošku jinak, jako jiným způsobem, než jsem se mám začít, a vybral jsem si, že bychom si mohli zahrát Dead Run. Vzal jsem si tady dva fanoušky z Instagramu, psal jsem to na storyčko, tak určitě budu moc rád, když hodíte follow na můj Instagram, kde určitě bude více lidí, jako co budu vybírat na další videa, když mě to napadne. Chci to vás hodně zapojit. Momentálně jsme hráli asi o 4000 V-Bucksu konkrétně, nebo 3000 jsem se dohromady. 2000 V-Bucksu bylo pro první místo, kdo z něj vyhrál, a jelikož nejsem hajzl, zmrt, nechci jakoby, aby ten druhý, co to hrál, fakt jako hrál, oni to hráli chudáci hodinu a 10 minut snad, tak nechci, aby ten druhý nic neměl, tak jsem aspoň 1000 V-Bucksu v giftech, jim to dám potom, budu si dobíjet 40 V-Bucksu. Co bude ve videu, se dozvíte sami, podívejte se určitě. A do příštího videa mám v plánu jakoby dávat pay save karty do každého videa, kde budou prostě, kde bude kód na V-Bucksy, takže budete mít možnost si to aktivovat. Takže určitě hoďte zvoneček, odběr, jo, like, komentář nějaký. A budu moc rád, že napíšete do komentáře, co byste chtěli příště. Nebudu to dál zdržovat, jdeme na video. Zatím. Okay, startuju, jo? Jak mám startuju, tak máte možnost užít, jo? Já půjdu s váma. Okay. Kde se startuje? Moment. Jo, aha, hoši, hej, vy podvádíte. Aj, dík. Ok, já jdu sama. Já jdu, nebudu první před váma. Hej, uděláme takhle, jo? Ok, jsi smart. Hele, nejseš. Hele, uděláme takhle, kdo z vás mi dožene? Nebo takhle, když to vyhraju já, jo, když to vyhraju já, tak vy máte půl bodu, druhé místo má půl bodu. Druhé místo má půl bodu, jo? Hej, ty jsi, aha, ty jsi, ok, ty jsi blokil. Jakoby, já jsem velmi dobrý ve zranu, takže... Jo. Já jsem umřel, ty jsi zase blokil. Ne, kámo, já to neumím skákat. Ok, tak to bude těžký pro mě. Myslím, že to... No, já si to bude dobrý. Hej, ok, hej, já to nechci hrát. Oh, nice, to je. Aha. Nice, jsem to dal. Hej, úplně to nejlepší jsem nedal, já to nechápu, jsem třeba to nejlepší nemohl dát. Hoši, počkej, vy jste tady toho nedali, jo, myslíte říct, jo. Jsem s tebou, Skylara. Nejseš, brácho. Nejsem, no, jsme. Nejseš, haha. No, aha, tady je Vane Pond, já jsem mu nepobral. Dobrý, mě našlo hýbat. Jaj, já jsem teďka spadl, nevadí. To je 100 levelů, takže to má tak na 15 minut hoši. Na 15 minut, tak na hodinu. Ne, to dáte. To není nic těžkého, ale fakt jako to ne. No, jeden ten 30. myslím level, ten je mega hard, to je zase dál. Není. Prostě, dělej, pojď, Rayleigh, dělej! Dělej, Rayleigh, dělej! Dobrý, já s to málem vyskočím. To dík, že jsme to tady tak otevřel. Pěkně. To já bych přijde. Ty máš výhodu, že ti to projíždím, halo. Ajaj. Hej, Dané, ty jsi usnul nebo? No, jakoby ještě je brzo. Já vždycky stápu na takhle v těch skokách. Ale honem, jedem. Kámo, neumři, prosím tě. Nice. Teďka tady je bacha. Hej, ne. Oh, žiju. Tak to jo. Ok, tak to si dělej, jak dáš tady to. Dělej. Já vím. Pojď, dělej. Tak ty vole, skoro. Hej! Já to, dobrý, jo, nice, tohle jsem vždycky neuměl. A jo, ty jsi mi to otevřel, tak jsi dobrý. Aha, stejně je to zabilen, tak... No, dělej. A ne, já jsem takový debil. Proč já vždycky na tak lehkých umírám a... Aha. Já si vlastně musím vypleskat, no, tak to... No, dělej. Hej, jako hej, máte to úplně easy. Oba dva hrajete na PSku, máte to vyrovnané. No, pojď. No, on má klávec, mu se připojil. Oha, mi to jde let. Ne, mi to čouklo. Čekám na let. Konečně let. Let, konečně. Crouch, let's go. Let's go, mám to. Ale hoši. Mám to. Aha, tak nemám. Blbý ty, bouncery.
Teď to dám. Dělej, pojď, vyskaš tady, dělej. Náš, pojď, poda, náš. Jaj. Ok, pěkně zahrané. Pěkně. Dobrý, už se to aktivovalo, takže můžu být v klidu. Mm-hmm. Tak. Pojďme to trochu počkat na mě, asi na pojď. Hele, já se čekat nebudem, ale jako nevím, jestli se žijí bakřizy nebo on, tak jako to zažívá. Tak, nice. Díky. Dobrý, díky. Ne, já jsem toho neskočil. Dělej. Hop. Nice, let's go. A čem říká? Okay. Nice, dobře ty. A taky zkusím. Úplně free. Zadarmo. Koukám, dělej, ale for free. Hele, nevím, jestli chceš vyvařit ty nebo já. Co jsem to udělal zase, ale. Stoj. Kde jsi? Jaj, čau Danny, ty jsi to dohnal. Když si zahráš s náma kámo, jednu hru. Než ti to dohraješ, já už budu v duchu a budu dávno mrtvej. Já jsem dál než ty. Dobře, když říkáš. Siko streamuje na Twitchi a... Jseš dál než já, když jsem se posunul o jeden metr a ty furt umíráš. Tak to sorry. Tak co, ale trvá ti to, dami. A co mě? No já to ani nemluvím, vole. Já jsem Chalková. Nevěřím. Já měl dnes polívku. Dobře, běž odnes polívku, pojď a my počkáme. Ne, v pohodě. V pohodě, počkáme. Dáme stop. Jo, už se to blíží, ten jump. Jo, už se to blíží, hoši, ale tady to chci vidět, jakoby, no, to zase zvládne. To nevám ani já pomoct, tady tam na levo. No jo. Ne, aha, tak oni to zjednodušili tady. No, tak nic, no. Ne. To nejde! A jo, jde. Hej, Denny, zase podvádíš? Ne. Hej, ale. Hej, okej, ty máš 3, ale. Tak to, ne, fakt končíš, Denny. Mám 2? Ne, končíš, fakt, to už je podvod, to už máš smůlu, sorry. Máš si brát jenom 2, takže vlastně podvádíš, takže to ne už. Kamu, a to nejde jinak. Ne, já si dělám srandu, já si dělám srandu, ježiš, ne. Ale hoši, no tak, hele. Skákej, no musíš, pojď. Já nechtěl by. Ok, hele, mě by zajímalo, hoši, jak dlouho vám to bude trvat. No. Hej, hop a hop. No. Haha, musí dělat, to musí takhle, dělej. Ne, dělej, musí takhle, hop. Co, ty vole, nás nezabil, jako. Hop. Na, jsem koukal. Na! To kolikrát jste umřeli, hoši, kvůli, ty vole. 209 smrtí. Děláte rekordy, hoši. Hele, hej, tady už je finální level, protože jo, tady už je finální level, kde jsem já teďka. Rejli, musíš si pospíšit. Hej, fakt tady je finální level. Really, kámo, to ne. To zase neudělal, to fakt neudělal. Hoši. No. Ajaj. Už to chvíli ke konci, bráško, hej, Danny, musíš to teďka dát. Tak ne, no. Že by Rayleigh vyhrál? Nice, GG. Hej, ještě máš šanci ho dohnat, musíš prostě projít portálem, že jo? Ale to nedám, protože na těch páčkách to je těžký prostě. Tady prostě mě se to ještě tepuje, nevím proč. On padl. A vypadá to, že Rayleigh vyhrál, Braško. Kamo,
Ty jsi to dal po hodině a pěti minutách. Hodina pět minut. Hodina pět minut. Raven, ty jsi to vyhrál. Jaké máš? A mě o to výhru nešlo? Hej Danny, jaké máš pocit z prohry? Mě to nevadí. Já jsem rád, že jsem si s tebou zahrál. Aha, dobře, pojď. A co ty Raven? No, já vyhrál jsi 3000 bucks. 3000 bucks vyhrál. Jaký máš to pocit? Jako, jsem hodně rád. A samozřejmě, že se podělím, takže. Ne, nemusíš, ne. Ne, hele, za to, že jsi zlatý vole hodnej, tak Rayleigh, já dám tomu. Ty máš 3 V-Bucks a ty dostaneš spolu liter v giftech, OK? Takže jakmile budou giftovat skiny, napíšete mi, co chcete, napíšete mi prostě... Na IG, nebo? Napíšte mi, ve Fortnite mi napíšete, co chcete za gift. Okay. Rayleigh, ty máš 3K, pamatuj, 28 000 V-Bucks máš, jo, 2800. Okay, a Dene, ty máš 1000, OK? Okay, tak já mezi, tak díky moc, mějte se hezky vši, já mezi, já jdu dělat NA Cash Cup, jo? Mějte se hezky. Čus borci. Ahoj. Okay. Čau, mějte se. Čau. Čus. OK, pokud si video koukáš sem, děkuji moc, že ses díval, brácho. Ke konci toto videa chci říct, pokud se ti tohle video líbilo přesně, tak budu moc rád, že hodíš odběr, like, koment, podpoříš mě v item shopu, kod Skyler.eu, to je vše. Ještě mi hoď prosím tě follow na Instagram, jak jsem říkal v intru. Uvidíme se v dalším videu, čus.